Dobrý den, přátelé. Dnes je 127. den roku a tudíž je 6. května, den poté, kdy vypuklo povstání v hlavním městě Praze, dne, kdy Česká národní rada vydala prohlášení o konci protektorátu a převzetí vládní a výkonné moci. K tomuto dni zbývaly už jen tři dny do konce druhé světové války. No ale přidržme se schématu monitorů a podívejme se na toho, respektive ty, kteří dnes slaví své jmeniny. Radoslav je to jméno, které je dnes hlavním. Jméno Radoslav má silně pozitivní znění, které se také odráží v jeho významu. Se jménem se pojí radost, sláva a nebo oslavy. Jednoduše, Radoslav se postará o radost svých blízkých. Ženským protějškem jména Radoslav je logicky Radoslava. Domácky se jméno užívá jako například Radek, ale i Slávek či Sláva, ale i jinak. Jméno Radoslav najdeme ve všech slovanských jazycích, takže i ve slovenštině, bulharštině nebo srbochorvačtině. Slovenština zná také mutaci jména Radislav. Tato podoba se užívá i v ruštině. Polská mutace jména je Radoslav s dvojitým V. Mužské křesní jméno Radoslav má slovanský původ a proto jej, jak jsem ji řekl, znají všechny slovanské jazyky. Vyvinulo se ze slovanských slov raděti, to je scarace a sláva. Novodobější výklad pracuje i se slovem radovat se". Jméno Radoslav se tak vykládá jako starající se, či starající se o slávu, ale také slavící radost, či radostný. Radoslavů je u nás 3093 a jedná se tedy o 112. nejčastější jméno u nás používané, tedy alespoň podle posledních známých statistik. A dnes také mají svátek kromě Radoslava Radoslavy, Radislavové, Radislavy a Radslavy, a také Radivojové, Frídy, Hermíny, Ovidiové a Tankredové. A kromě toho je dnes významný a mezinárodní den, totiž Světový den astmatu. A nyní jako obvykle tu máme malé historické okénko. 6. května roku 1346 papež Klement VI. schválil svým listem darování koruny Karlem IV. svatému Václavovi. 6. května roku 1434 umírnění husité dobili radikály držené nové město Pražské. A 6. května roku 1527 španělské a německé žoldnéřské vojsko dobilo Řím. 6. května 1682 francouzský královský dvůr Ludvíka XIV. se stěhuje z Louvre do Verzaj. A 6. května 1757 v průběhu sedmileté války došlo k bitvě u Štěrbohol, kde pruský král Friedrich II. Veliký porazil rakouská vojska a oblehl Prahu. A roku 1848, 6. května, rakouské vojsko pod vedením maršála Jana Josefa Václava Radeckého porazilo dvakrát silnější sardinskou armádu krále Karla Alberta v bitvě u Santa Lucie. Roku 1861, 6. května, v průběhu americké občanské války se Arkansas oddělil od Unie. A 6. května 1889 byla v Paříži během světové výstavy otevřena Eiffelova věž. No a v roce 1937 při přistání na letišti Lakehurst v New Jersey explodovala vzducholoď Hindenburg. Ke konci druhé světové války, 6. května 1945, Americká armáda vedená generálem Petnem osvobodila města Plzeň a Přeštice. A nakonec dnešního malého historického okénka jsem si nechal ten týžden, tedy 6. května 1945, ještě jednou. To došlo k masakru v Úsobské ulici v Praze na Pankráci, po němž byla ulice přejmenována na ulici obětí 6. května. Jednalo se a jedná se o německý válečný zločin v závěru druhé světové války, který byl uskutečněn na civilním obyvatelstvu. Právě 6. května 1945 příslušníci vojsk Waffen SS vnikli nejprve do domu číslo popisné 255, kde ve sklepě postříleli civilisty, kteří se zde ukrývali. Zastřelili dokonce i německou příslušnici ve vysokém stupni těhotenství se dvěma dětmi, a to i přesto, že je německy prosila, aby ji ušetřili. Celkem postříjeli 35 osob, zachránilo se jich 12, které leželi pod mrtvolami a předstírali zabité, a které o tomto zločinu podali později svědectví. Po exekuci ještě Němci do některých mrtvol bodali bodáky. Poté vyrabovali a zapálili byty. V jednom z nich našli nemocného a hluchého 68-letého muže. Toho též zastřelili. Vraždění civilistů pokračovalo, když Němci vtehli kolem 21. hodiny do sklepa domu číslo 254, odtud vyhnali 22 osob. Lidé byli nuceni jít do zahrádky domu, kde jim bylo nařízeno, aby se otočili ke zdi, a poté do nich stříleli z automatických pistolí. Celkem zde bylo zmasakrováno dalších 16 osob, z nich bylo 6 dětí, 5 žen, z toho jedna těhotná a 5 mužů. Jeden muž byl ubyt pažbou pušek a 14-leté dívce byly vypíchnuty oči. Šest osob se zachránilo, když předstíjelo mrtvé, tři z nich však byly těžce raněny používanými náboji dum-dum. A ještě dodám, že pachatelé tohoto masakru nebyli nikdy dopadeni a souzeni. Tím skončilo dnešní malé historické okénko a protože nemáme dnes žádnou pranostiku, tak se rovnou podívejme na teplotní rekordy pro 6. května. Rok 1864 přinesl zimních minus 1,6 stupně Celsia, Zatímco rok 2003 se předvedl letními bez jedné desetiny 30 stupni Celzia. Průměr pak je 14,1 stupně Celsia, ale jak známo, tento průměr je sledován až od roku 1961. Tak to bychom měli na úvod dnešního monitoru vše a ten se pomalu, ale jistě vydává na svou pouť mediálním prostorem. Má na to 51 minut. Dnes začneme tím, že v podstatě navážeme na konec malého historického okénka. Je tu literáte, vidlák a titulek Poslední čtyři dny. Bylo napsáno 5. května. Máme tu další výročí konce druhé světové války a jako obvykle se budou dějiny přepisovat. Jediná jistota je totiž budoucnost. Minulost se pořád mění podle toho, kdo zrovna vyhrává. Sice mě to štve, ale nepřekvapuje. Dějiny jsou totiž především v dnešní době buď to dějiny zla, anebo dějiny dobra. Proto je lepší učit dějiny genderu. Vysvětlit žáčkům šíři a často i rozpolcenost motivů, to chce skutečně dobrého učitele. Nejlépe takového, který nebude poslouchat ministra školství, co má vlastně učit. A tak se zase dozvíme, že ruské tanky přijeli 9. ráno do už prázdné Prahy, že po celé pražské povstání byli nejdůležitější vlasovci, především ti v Řeporyích, a Koněv byl jen další okupant a američani by Prahu osvobodili dřív, kdyby Petna pustili ze řetězu. Samotní Němci vlastně nikoho nezavraždili, jen se potřebovali dostat přes Pražské mosty do amerického zajetí. A kdyby Pražáci nebyli hloupí a pár dní si počkali, mohli to mít bez keve. Vynechal jsem něco. Mimochodem, zaslechl jsem nějaké poplašné řeči, že Bernd Posselt má být navržen na státní vyznamenání asi za to, jak se sudečtí Němci chovali za okupace ohleduplně a vůbec nechtěli Heim ins Reich. Ale to je určitě jen hoax. A nebo návrh KDU ČSL, aby se definitivně odporučili s dějin i se Zdechovským a Hermanem. Když dnes máme výročí začátku pražského povstání, dovolím si konstatovat, že to tehdy bylo úplně stejné jako dneska. Tehdy jsme také měli přepich mnoha náčelníků a málo indiánů. Povstání se připravoval delší dobu mezi různými skupinami, které o sobě v mnoha případech ani nevěděli. Měli jsme Českou národní radu, vojenské velitelství Velké Prahy Bartoš, protektorátní vládu, vládní vojsko, radu tří a další skupiny. Povstání začalo spíše spontánně, protože se už něco muselo udělat a všichni ostatní na to nějak reagovali, zpravidla pod tlakem událostí. Od první minuty organizátoři vlastně jen doufali, že se k ním národ přidá. Subordinace se složitě vyjasňovala, odpovědnost také, a většina akcí byla založena na odvaze a improvizaci šikovných jedinců. Nepřítel tyto problémy neměl. Ferdinand Scherner prostě vydal rozkaz a bylo to. Měl na povel ještě milionovou armádu a všechny civilní složky okupační zprávy věděli, koho mají poslouchat. Po válce měli lec, kteří čeští povstaleští velitelé oplétačky se soudy za to, že nevhodně posoudili situaci, která byla z principu válečného bordelu naprosto nepřehledná a bylo strašně snadné se v dobrém úmyslu stát zrádcem. Nikdo tehdy ještě pořádně nevěděl, kdo u nás bude vládnout a jak. Všechno bylo nejisté. Dobrý skutek těch, kteří na sebe tu odpovědnost vzali, byl později po zásluze potrestán. Němečtí vojáci, především ti z SS, kteří bez skrupulí vraždili civilisty, aby se přes Prahu dostali do amerického zajetí, ti pak žádné problémy z pravidla neměli. Válka skončila, děláme tlustou čáru, zapomeňte. Ne, nebudeme nikoho vydávat. Pro naše vedoucí odbojáře o svobozením Prahy problémy vlastně teprve začínaly. Možná právě proto nemáme takřka žádné vzpomínkové akce na naše vlastní hrdiny a Karla Kutlvašra nebo Františka Slunečka prakticky nikdo nezná. Stejně jako skoro nikdo neví, kdo byl Albert Pražák nebo Sergej Vojcechovský. Ještě tak možná někdo četl od drdy němou barikádu a ti mladší, ti dnešní mladí, už ani to ne. A tak se musíme ještě 80 let po válce dohadovat, kdo nás vlastně osvobodil a nebo neosvobodil. Český podíl jakoby nebyl. Náš národ se sám postaral, aby na nikom nezůstala ani nitka čistá. Nakonec všechno udělali hoši zvenčí, které střídavě adorujeme a zatracujeme podle toho, jak se to kolem nás geopoliticky otočí. Přitom český podíl na ukončení nacismu v Evropě nebyl nijak malý. Od Británie přes Tobruk, ruské stepy až po Duklu, byli jsme u toho. Možná je nejvyšší čas se zaměřit především na českou účast v této velké válce. Měli bychom položit kytičky především u památníků českých vojáků a českých odvojářů. Je na místě poděkovat všem, co se na našem osvobození podíleli, ale hlavní důraz bychom měli položit na to, co za války i za pražského povstání vykonali Češi. Pokud si nezačneme vážit odvahy těch, kteří konali, ačkoliv jich byla jen hrstka, Nezačneme uznávat ty, kteří na sebe vzali odpovědnost, a nezačneme mít své vlastní dějiny, tak nám pořád bude někdo importovat svobodu zvenčí. Ale vždycky to bude cizí svoboda a cizí mír. Všechno se vším souvisí, a tak je tu komentář Jana Schneidera. Opravdu jen snaživý žáček. Česká republika se stala terčem zločinných aktivit ruské vojenské rozvědky GRU. Nejdříve způsobila výbuch ve Vrběticích, nyní zase zaútočila kyberneticky. Takto v pátečním interview ČT24 promluvil předseda výboru pro bezpečnost poslanec Pavel Žáček. Spravodajští specialisté na kybernetickou válku vědí, že atribuce kybernetických útoků, tedy soudě průkazné odhalení jejich původce, je v současné době téměř nemožná. To však Žáčkovi nijak nerozmetá bábovičky a on tvrdí, že se dokonce mezinárodní spravodajská komunita na rozdíl od dřívějších 50 až 80% jistoty, nyní na 100% shodla, že na vině je GRU. Nijak mu nevadí, že charakter současných kybernetických útoků byl přiznaně natolik sofistikovaný, že se o něm dlouho nevědělo, a jedním dechem zcela nelogicky tvrdí, že si tak kvalitní útočník za sebou amatérsky či lajdácky prostě nedovedl zavřít dveře. Ostatně není bez zajímavosti starší článek na webu Echo24, že z dat bezpečnostní společnosti Checkpoint za uplynulých 6 měsíců roku 2020 vyplynulo, že nejčastějším zdrojem kybernetických hrozeb pro české organizace byly ještě nedávno právě Spojené státy, ze kterých zešlo 33 hrozeb, 22 pak od domácích hackerů. 17% z Irska, 8% z Nizozemska, 7% z Německa a 5% ze Španělska. Důkazy a argumenty ani logika pro žáčka nehrají roli. Vše nahrazuje pevné v skutku svazácky ukované pevné přesvědčení. Pak už jen hledá cestičky, jak to zmatlat dohromady, což předvedl ve zmíněném pořadu. Tragikomické je používání neustálých a mnohonásobných zdůvodnění kruhem, to je z vzájemné citace bez důkazu. Navíc tito Goebbelsovští nedoukové tvrdí, že Rusové něco špatného dělají, aniž by si nejprve vyňali trám z oka svého. Systémové tázání se zda podobné věci neděláme třeba také my a naši nynější v uvozovkách spojenci, to je největší hrůza pro tyto salóní hybridní válečníky. Přitom by stačilo trošku se zahloubat do knížky mezinárodní dezinformace emeritního profesora Bostonské univerzity Ladislava Bittmana, protože již na deváté straně se lze dočíst o období studené války, kdy obě strany využívaly až na vojenské střetnutí všech dosažitelných prostředků. Hry, klamání a dezinformace vyráběné KGB měly na globální stabilitu velmi hloubný vliv. Expanzivní sovětské ambice přispěly k tomu, že se Washington i ostatní demokratické země rozhodli používat k obraně proti robustnímu, bezohlednému komunistickému soupeři stejně drastické metody. Žáček, co by historik, taky nic moc. Rozplývá se například nad tím, jak se nás in puncto kybernetických útoků zastali západní spojenci. Ano, staví se za nás, ale jak to dopadlo v minulosti? Francouzi ani angličané pro nás v roce 38 a 39 ani pro Poláky v roce 39 nehnuli prstem. A prezident Spojených států Lyndon Johnson řekl sovětskému velvyslanci Anatolii Dobrininovi, který mu předal informaci o vstupu vojsk některých států a šatské smlouvy na území Československa 20. srpna 1968, podívám se na to ráno. Gramotnost je také pro žáčka asi nedostupnou metou, když si plete zařazení České republiky na seznam států, které Rusko nepovažuje za přátelské, s údajným zařazením na listinu nepřátelských států. Ano, už se mu dezinformace tak zažaly do morku kostí, že se dá o něm říci, že lže tak, že ani opak není pravdou. Slovutného odborníka máme na důležitém místě poslanecké sněmovy jen co je pravda. On například ví, jak probíhají rozhodovací procesy v ruských a čínských spravodajských službách. Vydává je prý jedinec o své vlastní vůli. Karamba. Žáčkova spravodajská intuice cítí to v kostech. Mu napovídá, že ani v kauze vrbětice nebylo řečeno poslední slovo. Některé trestně právní procesní zásady mu zřejmě nic neříkají. Neodpověděl ani na otázku, proč údajní podezřelí nejsou stíháni jako uprchlí, proč nebylo žádáno o jejich vydání, když se někteří z nich nacházeli na území členského státu NATO v Řecku. Bohorovný vztah k právnímu řádu vyplynul i ze žáčkovy spekulace ohledně další čučkažené operace kolem Voice of Europe, proč si Rusé vybrali právě naše území? Podle Žáčka Prý možná vyhodnotili český právní řád, že sazby za případné odhalení kurírů, kteří vozili nemalé finanční částky a předávali je politikům, novinářům a dalším osobám, nejsou oproti třeba Polsku tak veliké. Jenže Žáček v tom je ta bohorovnost vůbec neřekl, o jaký trestný čin by se mělo jednat. Pokud jde o naštění Rusů z pokusů ovlivňovat politické procesy v cizích zemích, stačí si nalistovat citované Bitmanově knížce stranu 100, kde se dočteme toto. CIA definuje tajné akce jako operace nebo činnost, která má ovlivnit cizí vlády, organizace, osoby či události tak, aby byly v souladu se zahraničními zájmy Spojených států. Široká škála metod začíná opublikováním pro amerického komentáře v novinách a končí svažením cizí vlády. Ve srovnání s aktivními opatřeními bývalého Sovětského svazu jsou americké tajné akce mnohem ctižádostivější a velkorysejší. Jak říká Gregory Taverton, byly americké akce většinou veliké svými rozměry a vždycky veliké svým účelem. Jejich cílem nebylo jen okrajově ovlivnit zahraniční politiku, ale dosáhnout přímo svržení té, které vlády. Korunu všemu nasadil žáček nápadem na vytvoření komise na vyšetřování prezidenta Miloše Zemana. Měl by být žáček s tím vyšetřování minulosti opatrnější, ale on se řídí heslem, že drzé čelo je lepší než poplužní dvůr. Kdyby však bylo možno říci, že je přitom slabý v kolenou, bylo by to ještě vůči němu příznivé. Podívejme se, co o sobě sám řekl v knize 100 studentských revolucí z roku 1999, z doby, kdy jako člen fakultního výboru Socialistického svazu mládeže měl přehled o tiskových aktivitách vysokoškolských studentů, kde STB stačilo mít jednoho jediného konfidenta, aby věděla všechno. Do toho všeho tehdy také vzniklo studentské tiskové informační středisko, které podchycovalo snahy všech redaktorů studentských časopisů. Ukázalo se to jako výborný nápad. Studenti se každý den informovali o situaci na té které je fakultě, získali pod patronací městské vysokoškolské rady se samalegální platformu k diskuzi a hlavně postupně ztráceli strach. Žáček sám byl šéf-redaktorem studentského časopisu Proto. O svém výslechu na státní bezpečnosti STB sídlila v Bartolomějské ulici a následně aktivitě ve zmíněné knize dosti neuvěřitelně sdělil toto. V Bartolomějské jsem si to zavažil především tím, že se nějak řeč stočila k protu a já se jich ptal, zda mají poslední číslo, protože jsem si myslel, že ho mají, Řekli, že ne, ale stejně už ho asi měli. Domníval jsem se, že nebude nic proti ničemu, když jim ho nechám, když půjdu kolem. Tak jsem vypadl, odechl jsem si a říkal jsem si, sliby se mají plnit. A tak jsem přišel asi za týden na vrátnici a říkal jsem tomu dozorčímu, že tady mám nějaký časopis a kde ho mám nechat, že je to najméno Šrámek. To je na straně 848. Této závěrečné aktivitě se totiž zkráceně říká to našečství. Asociál bojuje proti asociálovi. To je komentář Štěpána Chába. Na české politické scéně se nám zase urodilo. Partaj Petra Fialy vyplodila kousek antikampaně na Babišovo ano – a zvolila úplně stejný formát, který používal sám Babiš. Stačí napsat, přišlo WhatsAppem a publikovat nějakou nehoráznost. Vládní strana, která šla do posledních parlamentních voleb s heslem: Vrátíme politice kulturu, protože my jsme ti lepší. Co na falešném billboardu bylo? Babiš otevřel kampaň k volbám do Evropského parlamentu s heslem: Česko pro tebe všecko. Já vím, mateřská školka ve vytváření sloganů, ale co už. Fialová ODS vytvořila protiheslo Rusko pro tebe všecko. A na tváře Andreje Babiše a jedničky hnutí Ano Kláry Dostálové, kde původně byly namalované české vlajky, přimalovala vlajky ruské. To vše na doméně českoprotebevšecko.cz, kterou si zaregistrovala ODS – a kde antikampani provozují. Legrace sice poklesla, ale řádně hodnotová, jak bylo slibováno před volbami i po volbách. Vzkaz je jasný. Babiš je Putinova loutečka, pokud hodíte hlas Babišovi, ten nás vyvede z Unie i z NATO, případně bez nynější české podlézavosti západu propadneme vinou Babiše východu. A je to tak krásně obhroublet. Tupé. Dokážu si v té naší mile napjaté době živě představit televizní rozhovor s někým z vládní koalice spolu. Pokud by ho moderátor tvrdě konfrontoval s falešným billboardem, nakonec vládní politik, aby nestratil tvář, začne skutečně obhajovat představu, že Babiš je takový čekající Stalin ve stínu Lenina. Zatím neukázal zuby, ale ukáže – Babiš ve stínu Putina jako Stalin ve stínu Lenina. Falešné, tak krásně falešné mámení si nenávistná koalice spolu zvolila jako svůj argument pro volby. Postavit na negaci, vyhraňování se a doslova nenávisti. On jim to ten antibabiš zase vyhraje. Koalice spolu je nesourodý spolek. Poznáme to na kritických evropských tématech. Migrační pakt, Nadšené přijetí paktu i vlažné odmítání a brblání. Green Deal nekritické přijetí i velmi kritické spochybňování. Federalizace EU nekritické nadšení i vyslovený odpor. Zrušení veta národním státům podpora do roztrhání těla i vyděšené odmítání to je koalice spolu. Přitom to jsou hlavní témata. Nebo úhlavní témata, s kterými bychom měli vyslat naše zástupce do Evropského parlamentu. Jenže pokud to volič hodí koalici spolu, je pro migraci i proti ní, pro zpřísnění Green Dealu i jeho rozvolnění. Je vlastně pro všechno i pro nic. Z čistě politického hlediska volič spolu hází svůj hlas do kanalizace, protože neukazuje svůj postoj k vývoji Evropské unie. Ale hodí do volební urny jednoho velkého antibabiše. To je krásná esence vyprázdněnosti naší politiky jako celku. A tak se vlastně není čemu divit. Koalice spolu nemá a ani nemůže mít jiné téma, než se vyhraňovat vůči Babišovi a Okamurovi. K tomu si užívají až fanatickou nenávist k Rusku. A tato dvě jediná společná nosná témata koalice spolu uvidíme následující měsíc často. Protože jednotlivé strany koalice se na ničem jiném neschodnou. Následuje komentář Jindřicha Kulhavého. 108. nám ještě ukáže, dovolíme-li to. Blížící se eurovolby momentálně zatěžují naší mysl a lidé si mezi sebou typují, kolik kteří kandidáti získají hlasů. I přes bídné vládnutí je celku jasné, že se zástupci pěti koalice do Evropského parlamentu dostanou. Dokonce se dá s jistotou tušit, že i tak hloupá osoba, jakou je Danuše Nerudová, získá nadstandardní plat a teplé místečko, včetně zajištění solidního důchodu. Podobně to vypadá s dlouholetým probruselským matadorem Niedermayerem, který se v tamní eurohujerské řiti usadil už dávno a za tu dobu neudělal pro Českou republiku vůbec nic. Stejný osud v uvozovkách čeká i pár kandidátů pirátů, o nich si můžeme myslet cokoliv, jen ne to, že to mají v hlavě úplně v pořádku. Eurounijní nadšení tryskající z ODS i ANO také není zárukou výběru z možnosti, zda zůstat či oprostit se od EU. Je nám jasné, že proces rozpadu tohoto ansámblu, majícího za úkol sebrat své právnost jednotlivým státům a eliminovat rizika spojená s možností volebních proher liberálů v některých zemích tím, že by si potenciální euroskeptická vláda chtěla dělat něco jiného, než si v Bruselu plánují, bude trvat dlouho. Orbán může vyprávět o přetahování se o každou maličkost, kterou chce v Maďarsku zachovat samostatnost v rozhodování o vnitropolitických událostech. Sebedestrukce EU bude mít tedy ještě pokračování a poločas rozpadu organizace, která mohla fungovat, pokud by se k ní přistoupilo jinak než liberálně. Na celkem slušné úrovni bude ještě plno let. Přiznejme si, že šest parlamentních stran patří k zastáncům pokračování současné podoby EU a jediným alespoň částečným odpůrcem je SPD. Naše politická scéna je na tom podobně tragicky, jako ve všech okolních státech, možná částečně s výjimkou Maďarska. Je tedy evidentní, že potřebuje totální obměnu. Budeme-li se neustále zabývat tím, že budeme preferovat staré zavedené politické subjekty a jen nárazově si mezi ně pustíme rychle hořící supernovy typu věcí veřejných, pak se ze současného marazmu nikdy nedostaneme. Je třeba změnit myšlení. Přiznejme si, že nedávno vzniklí piráti, nebo ano, přinesli do řad politiků svěží vítr, byť v negativním smyslu. Jestliže za ODS vystupují lidé, kteří s tou stranou založenou Václavem Klauzem už nemají ideologicky vůbec nic společného, pak ano i Piráti si svou lajnu ještě drží, byť nás vede do pekel. ODS byla blízko zapomnění stejně jako ČSSD. Sociální demokraty si v době rozmachu za Milše Zemana brala za své polovina téměř polovina národa. Nyní živoří na dvou procentech, a už se ani neptáme, kdy zaplatí své dluhy. Je evidentní, že se lze velkých stran zbavit. Pěti koalice je složená ze dvou zkomíjejících subjektů Lidovci a Top 09 a tří takových, které se drží momentálně moci jen díky neskutečné míře lhaní a podpoře médií, justice a policie. Pokud by byly dodržovány základní principy slušnosti a spravedlnosti, Seděl by Petr Fiala, Vítra Kušan, a všichni spojení s dozimetem ve vyšetřovací vazbě, nikoli ve strakovce a dalších funkcích. Pokud se tedy budete ptát, co spojuje současné politiky s komunistickými čítěmi po tzv. sametové revoluci, pak jsou to mafiánské praktiky. Samozřejmě s tím rozdílem, že komunisté při zajišťování vlastního blahobytu dokázali udržet republiku ve stavu fungování a nezadlužování. Polistopadové elity byly směsí nadšení, podvodů a hledání cest a způsobů, jak se ze socialismu transformovat zpět do kapitalismu, což přineslo devadesátky se všemi klady i zábory. Současní vládci už bezostyšně okrádají schudlý lid, a s ironickým úsměvem likvidují ty, kteří celý svůj život dřeli, aby se předešlé generace stejných politických šmejdů měly dobře. Potřebujeme změnu. Chce to nové lidi, kteří dokážou přistupovat k EU s despektem. Mezi ně mohou patřit i ti zkušenější, kteří si uvědomují vývoj, kterým svět prošel za posledních 40 let. Nejde tedy nutně o mládež neposkveněnou socialismem, navíc zeleně progresivní. Potřebujeme návrat selského rozumu. Směs mladých i starších ovšem nikoli v těch ovlivněných mainstreamem a liberální ideologií. Zároveň nechceme politické podnikatele. Máme před sebou výzvu vynechat voleb staré dinosaury a volit tak, aby jim jejich billboardy po volbách připomínaly skutečnost, kterou je prázdnota použitých volebních hesel. Pojďme volit nastupující nové osobnosti, ochotné začít měnit současnost a budoucnost, nikoli převracet minulost. Parlamentní strany s výjimkou SPD už ukázaly, že nás umí jen zadlužit, a to včetně Pirátů, Topky i Stanu. ODS a Ano v tom excelují a jsou de facto provařené. Co si o tom myslíte vy? Členství v EU je prostě skvělé. O tom nám řekne své Josef Vohnout. Sklízíme sladké plody svého členství v Evropské unii, díky které se náš život stal lepším, veselějším a radostnějším. Vše pozitivně sviští zhůru, hůru, jen škarohlídi ovlivnění ruským zlořečením to nevidí. Jaké jsou skvělé výsledky našeho ukotvení v západních strukturách? Vše schrnuje 16 stránková brožura vydaná úřadem vlády. Úředníci na úřadu vlády dostali za úkol zpracovat brožuru o tom, jak se nám skvěle vede díky EU. Musím říci, že mě trochu zklamala velikost obsahu vytvořeného šesti lidmi čítajících slabých 16 stran i jinou vysoká produktivita. Svýtvoruje cítit, že to ti lidé udělali jen z povinnosti a bez jakéhokoliv přesvědčení a víry v to, co tam píší. Pak něco vymyslet muselo dát strašnou práci. Už jen ten výběr úspěchu je takový poněkud chudý. V dílku chybí odpovědi na podstatné otázky, a tak se pokusím jich pár položit. Úvod začíná konstatováním, že EU naplnila přesně očekávání z roku 2004. Pominu jedovatou připomínku, že se to dá říct především o odhadech budoucnosti EU podle předpovědi odpůrců členství. Samozřejmě se čekaly velké úspěchy a ty se pochopitelně dostavily. Nějaké keci dezinformátorů o tom, že tohle je úplně jiná EU, než o které se hlasovalo v referendu, jsou tímto úvodem přesvědčivě vyvráceny. Připomenout Lisabonskou smlouvu v této souvislosti je asi dezinformace. Dokument je vůbec velkolepé dílko a jistě si zaslouží podobně jako malová rudá knížka všeobecnou popularizaci. Tenhle zoufalý propagandistický blábol stačí otevřít na poslední straně. Zde se nalézá přehled hlasování České republiky v jednom z přečetních orgánů EU, konkrétně Rady EU. Jak dobře si vedeme v oblasti našich potřeb, se můžeme asi nejvíc přesvědčit podle hlasovací statistiky. Stav našeho hlasování pro návrhy v Radě EU je 97 pro, ve 2 zdržení se a 1 proti. Evropský kontinent díky nepřekonatelné rozdílnosti zájmů různých zemích byl ve svých dějinách prakticky pořád ve vojenských konfliktech. A teď nějak čáry má rifuk a máme všichni stejné zájmy, že hlasujeme prakticky vždy pro. Docela by mě zajímalo, jak to bylo s návrhy v RVHP. Nebyla ta čísla docela podobná? Tahle statistika přesvědčivě ukazuje, že naprosto tupě odkýváme a přebíráme všechny pitomosti, co EU generuje, aniž se snažíme hájit naše národní nebo přirozené zájmy. Podle toho je také vidět, že naše vůči vrstva nemá žádný zájem na svrchovanosti státu. Protože opakování je matka moudrosti, dovolím si osvěžit největší zhovadilosti, co z EU vylezly. Jmenuji alespoň zjevné nesmysly jako bezuhlíková ekonomika, boj s klimatem, zákazy spalovacích motorů, společné záchody, genderové kvóty, měnění pohlaví podle nálady, LGBT agenda, obnovitelné zdroje energie, neustálá regulace každého odvětví života, omezování spotřeby masa. Zvyšující se náklady na živobytí, naprosto nezvládnutá ilegální imigrace, cenzura vydávající se za ochranu lidu před dezinformacemi, omezování občanských svobod, nákup vakcín proti covidu, nesmyslná zemědělská politika, euroval na ochranu Řecka, společné dluhy, emisní povolenky, otevřené hranice pro kohokoliv, neustále bobtnání administrativy. Zmenšující se podíl průmyslové výroby v hospodářství a mohl bych pokračovat dál a dál. Údajně tím tvoříme Evropu. Skutečně. Chápou vůbec autoři díla rozdíl významů slova tvořit a božit? Opravdu výše vyjmenované slaboduchosti vyjadřují český národní zájem. Tohle chtěl český volič. Už tahle podivodná jednomyslnost jasně ukazuje, že to s tím členstvím taková sláva nebude. Nicméně pojďme na další krásné grafy. Stoupající životní úroveň u nás dosáhla na 90% evropského průměru a dohnali jsme takové rekordmany, jako jsou státy PIX. Tak nevím, když si vzpomenu, že Řecko prošlo krachem, v Portugalsku a Španělsku díky dluhům šlo hospodářství v podstatě do kytek, a to ani nemluvě o Itálii. Takže výběr zemí, které jsme předehnali, spíše naznačuje, co nás čeká. Země padaly dolů a proto jsme se předně dostali, což je také svým způsobem zásluha EU, že? Spíše mě napadá, jak mohou mít prakticky stejnou životní úroveň pobaltské státy, kterým se ironicky říká vymiráty, odkud odešla podstatná část ekonomicky aktivního obyvatelstva na západ. Zřejmě všechny peníze, co venku vydělají, posílají domů a vlastně tak pracují na dálku. Radostné grafy o tom, jak kdo rostl rychleji, ani netřeba komentovat. A co dotace, vy nevděčníci? A je to tu. Dotace. Božská mana skrápějící naši chudičkou zemi a proměňující ji v Euroráji. Líbí se mi to krásně manipulativní číslo 40% HDP. Tolik nám prý přinesly fondy. Když kroční jednoce HDP spárujete součet za 20 let, tak je to krásná ukázka míchání hrušek s jablky. Ale nebudu jedovatý, graf pod tím to napravuje. Nevím sice proč, ale soudruzi nějak pesimisticky dodávají, že pozitivní makroekonomické dopady se projeví ve větší míře až v delším časovém horizontu, aniž se ho snaží nějak ohraničit. Což v překladu z libozvučného jazyka znamená, investice se nějak nedaří, lapidárně řečeno, vyhozené peníze. Ale dotace jsou krásné téma, na které obhájci EU staví vše. Je fajn být v EU, protože jsme čistí příjemci. A to se vyplatí. Dovolil bych si to rozebrat. Za první republiky byla značná nezaměstnanost, zejména po krizi ve třicátých letech. Tento problém se podařilo po v uvozovkách dobrovolném vstupu do říše vyřešit. V protektorátu díky příjmům z říšských fondů nezaměstnanost prakticky zmizela. Propagační letáky v tehdejším tisku citují vyjádření dělníku o tom, jak se nyní mají lépe. Dokonce jistý Reinhard Heydrich zavedl pro české dělníky stejné sociální zabezpečení, nařídil srovnat mzdy na německý průměr a dokonce vozil na řížské útraty dělníky do lázní. České podniky získaly přístup na celoevropský trh, dostávaly mnohé státní zakázky, dokonce tučné dotace na vývoj, stavěly se nové dálnice, silnice, železnice a tak dále. Znamená to, že to byla skvělá doba? Ne, to neznamená. Dotace byly něčím vykoupeny. Co třeba za komunistů? Sovětská vláda nám darovala průmyslové závody, dotovala naši ekonomiku levnými surovinami, dodávkami sovětského plynu byl z naší plynárenské soustavy vytlačen jedovatý svíti plyn, a díky spolupráci se Sovětským svazem jsme měli Remka ve vesmíru. Dokázali jsme udržovat nepřiměřeně velkou vědeckou armádu a postavili si jaderné elektrárny, které fungují pro naši ekonomiku a její chod dodnes. Znamená to, že díky dotacím ze Sovětského svazu to byla skvělá epocha? Ne, to neznamená. Opět to bylo něčím zaplaceno. Nikdo si netroufne říci, že jsme byli čistí příjemci ani v jednom ze zmíněných případů. Jen EU je hodný stýček a rozdává prachy za nic. Oni už ti západní dobráci jsou prostě takový. Rozhodně za to ničím neplatíme. Stačí se podívat na ceny běžného spotřebního zboží, tedy věcí, které potřebujeme k obživě. Stojí víc než za hranicemi a naše mzdy jsou o dosti nižší proti západním. V čí prospěch jde ten rozdíl? Vzniklo to naprosto přirozeně, samovolně nebo chamtivostí českých podnikavců? Kam pak plynou výnosy z investic? Jak funguje emise nových českých korun? Co kurz koruny vůči západním měnám? Vzpomínáte si na Singera a výsledky jeho intervencí? Kdo vlastní klíčové průmyslové podniky? Kdo kontroluje banky? Kdo ovlivňuje tvorbu zákonů, to jest politické rozhodování u nás? Malá nápověda. Zkuste si dohledat, kolik norem je přejato podle EU, jakou svobodu máme v zahraniční politice, kolik věcí řídí EU přímo. Už je to jasnější. Je to stejné, jako když feudálové svého času rozhazovali do dabu drobné mince. Kolik nás stojí byrokracie spojená s udělováním dotací? Kolik nás stojí náklady na deformaci trhu zapříčiněnou dotacemi? Podnikatel dotací zvýhodněn, ne protože by byl jeho produkt úžasný, ale protože umí dobře vyplnit žádost. Ten, kdo to neumí, ostrouhá. Kolik nás stojí předražení zboží, protože je na něj dotace? Kolik stojí režie kolem získávání dotací? Evropské dotace jsou určeny na věci, které Čechy rozhodně nepotřebuje. Například 52 jde na nízkouhlíkovou ekonomiku, tedy vyhozené peníze. Prý EU dotuje vzdělání a vědu. Ano, jistě. Vzpomínám si na velmi mnoho skvělých akcí prospěšných vzdělávání, jako třeba inkluze. Stačí se podívat, kam dospěly humanitní vědy. Dnes pod tímto pojmem rozumíme antropologii komiksu, genderové studie a obory kde se vytváří úžasné diplomové práce nebo třeba skvělé diskurzivní analýzy. A nebo připomenu trhlou exhibicionistku Olivovou, která hledá falešnou zámínku pro obnažování na veřejnosti. Proklik, doporučen jen pro otrlého diváka. Netvrdím, že zrovna její zvrhlost je přímo dotovaná z EU, raději jsem to nezjišťoval, ale tohle je výsledek vzdělávacího systému dotovaného z EU. Nemluvě o přírodních vědách, technickém vzdělávání a učebních obojech. Sami víte, jak jsou na tom. Když se začtete do strategických dokumentů, tam se dá najít vše. Ale za to v kvalitě vládnutí letíme vpřed. Docela by mě zajímalo, kolik peněz nás stojí zavádění nesmyslných nařízení z EU. Ve volební kampani se teď objevují hesla, aby EU měla méně byrokracie. Mimochodem, zmenšování byrokracie kolikrát jste o tom už za svůj život slyšeli? A výsledky? Nemohou být jiné, protože EU stojí na byrokracii. Stačí se podívat na životopis třeba Jourové. To je docela ukázkový příklad. Jaký asi systém mohou spoluvytvářet lidé ražení zmíněné soudružky? Teplá místečka v EU mašinérii jsou součástí běžné politické praxe. Budete souhlasit s tímhle a díky tomu vznikne pěkná funkce, kde ručičky z práce nebolí. EU proto nemůže být jiná než více a více byrokratická, protože to je systém, díky kterému funguje. Proto nám také kvůli členství v EU strmě rostou náklady na veřejnou zprávu. Co znamená politika zaměstnanosti dotované z EU? Udělejte si svůj názor sami, například podle stránek operačního programu Zaměstnanost. Na webu ty témata nevypadají nijak špatně, co? tak se začtěte do textu v PDF. Následují bláboli o tom, jak fondy a dotace vytvořily 716 tisíc pracovních míst. Ve zdravějších dobách se tomu říkalo umělá zaměstnanost. Co je skvělého na tom, že produktivním lidem seberou značnou část výdělku, podstatný kus toho koláče se spotřebuje na režijní náklady a pak se za to, co zbude, Vytvoří umělé pracovní místo vytvářející, co nikdo nepotřebuje. Jako dokonalé ukázky mohou sloužit třeba lidé tvořící na Ministerstvu školství, mládeže a tělovýchovy, tedy MŠMT, genderovou rovnost nebo vládní strategie na totéž téma, či krásné studie na téma rovnosti, kterou vyprodukovaly tyto pachatelky dobra. Jde ve všech případech o naprosto bezpochyby zbytečné výstupy, které nikdo na nic nepotřebuje. Dokonce se nikdo ani nezamyslí nad tím, zda ty skupiny neřeší stejnou problematiku duplicitně. Ale co mne dostalo, byl nádherný graf, jak doháníme Německo v kvalitě vládnutí. Vidíte, a pak, že to nejde. Docela mě zajímalo, jak se taková kvalita vládnutí měří. A vyda? Ona na to je krásná metodika. Měl bych k ní pár inovativních návrhů, co by se mohlo měřit a srovnávat. Co třeba délka stavebního řízení, nebo schopnost policie bojovat se skutečnými zločiny a ne s uměle generovanými, nebo objemem výkaznictví firem obecně obyvatelstva vůči státu, a co počty lidí zavíraných za zločiny spáchané politickým projevem. Graf vypadá jako raní vánek, který čeří vlny jezery. Podle grafu jsme měli vysokou kvalitu vládnutí v roce 2005, tedy těsně po vstupu do EU. Této úrovně jsme dosáhli znova po 20 letech v EU. Pokud jsme pod Německem a jeho schopností vládnout, tak to je s námi katastrofální. Stačí se projít německými městy a máte jasnou představu o kvalitě vládního aparátu stav právního státu sviští vzhůru. Viděli ti lidé, co ty čísla počítali někdy v soudní řízení u nás, zkoušeli se někdy obhajovat ve správním nebo trestním řízení, pokoušeli se někdy vymáhat pohledávku, viděli někdy rozhodnutí úhos. Ta čísla se hodnotí sama. Ale to bude jistě jen tím, že tomu nerozumím, neboť jsem nevzdělaný dezolát podléhající ruské propagandě. Podtaženo a sečteno brožura ukazuje, jak obtížné je najít něco, co by se dalo říct pozitivního o členství naší země v Unii. Jeli jako největší úspěch poukazováno na čerpání dotací, aniž se vzpomene, jak krvavě za ně platíme, tak tam vlastně žádné další úspěchy nejsou. Myslím, že je nejvyšší čas opustit potápějící se loď. Jsme před koncem dnešního monitoru a tak tu je poslední komentář. Dělají si z nás sandu nebo úplně zešíleli? A nebo že by ti aktivní slouhové ztratili už všechny zábrany? V úvodu dnešního monitoru jsem uvedl to, že dnes 6. května je výročí masakru v Úsobské ulici v Praze na Pankráci, po němž byla ulice přejmenována na ulici obětí 6. května. Ještě jednou zopakuji, že se jednalo a jedná se o německý válečný zločin v samém závěru druhé světové války, který byl uskutečněn na civilním obyvatelstvu. Strujci tohoto válečného zločinu byli příslušníci vojsk Waffen SS – kteří nejprve v domě číslo 255 ve sklepě postřílili 35 osob. Poté vyrabovali byty a v jednom z nich našli nemocného a hluchého 68-letého muže, kterého také zastřelili. A vraždění civilistů pokračovalo. Němci v vtehli kolem 21. hodiny do sklepa vedlejšího domu číslo 254, odtud vyhnali 22 osob. Na zahrádce pak do nich stříleli z automatických pistolí. Celkem zde bylo zmasakrováno dalších 16 osob, z nichž bylo šest dětí, pět žen, z toho jedna těhotná, a pět mužů, z nich jeden byl ubyt pažbami pušek a 14-leté dívce byly vypíchnuty oči. Šest osob se zachránilo, když předstíralo mrtvé, tři z nich však byly těžce zraněny používanými náboji dum dum. Za zdůraznění stojí, že pachatelé tohoto odporného zločinu na samém konci války nebyli nikdy dopadeni a souzeni. No a v sobotu v mainstreamu čtu, že poslanecká sněmovna nominovala na udělení vyznamenání za zásluhy ke zblížení Čechů a sudeckých Němců německého politika Bernta Poslta. Každý, kdo je něco málo slyšel o druhé světové válce, ví, co je Sudeten Deutsche Landsmannschaft celým názvem. Sudeten Deutsche Landsmannschaft Bundesverland e.V. Zač. No ano, přímý pohrobek německých nacistů. A kdo že mu dělá předsedu? No přece Bertík Posltů. A že tenhle odporný spolek má sídlo v Mnichově, už jen situaci dokresluje asi jako korunovační kříž v Drážďanech. A to celé umocňuje to, že hradní Pepa se v roce 2023 s Bertíkem setkal a poděkoval mu za přínos ke zbližování Čechů a sudeckých Němců. O tom, že se s ním slejzal i náš nuteliér, se můžete sami přesvědčit, nep na sítích snadno dohledáte jejich společné fotky už z devadesátek, tedy pokud už nebyly zmazány. Už se vám zdvihl žaludek? Tak abyste věděli, kdo tak skvěle pečuje o vaše snížené žaludky, vězte, že tenhle návrh, který zcela jistě pěti kolka a možná dokonce šesti kolka podpoří, podal jakýsi černoprdelnický posranec z Jižních Čech, Šimon Heller. Jak tě živo jsem o něm neslyšel, no a teď se jak se patří zviditelnil. Už jen tím, že byl schopen vypustit zhuby větu, že je přesvědčen, že pan Poselt na německé straně a pan Herman na české udělali obrovský kus práce v našich sousedských stazích, svědčí o jeho pronikavé inteligenci dané do služeb, no koho asi. Takže teď už jen zrušit dekrety prezidenta republiky, tedy abych mluvil jejich jazykem, Benešovi dekrety a zavést vedle povinné angličtiny ještě povinnou němčinu. Jen budou mít problém s tím, která že to řeč bude první a která druhá. Jen si říkám, jestli jsou ti pěti koaličníci tak blbí a nebo tak bohorovní. Vždyť přece dělají opravdu všechno proto, aby ve volbách neuspěli. No a když nezaberou zákazy, příkazy, zvyšování daní, poplatků, pokut a cenzura, tak nasadí ještě silnější kaliber a nejspíš spoléhají na to, že už obyvatelům této země propláchly dokonale mozky, že si nebudou uvědomovat, jak nechutně je s nimi manipulováno. Ostatně i volby se dají zmanipulovat. Ale nějak už se přestávám divit, když lidé zvolí za své poslance zrádce národa, které jim naservírují na volitelných místech kandidátky různé stranické sekretariáty, zaklínající se demokracií, je něco k nepochopení. Když nabízí takové všelijaké Hermany, Charlie, rozvědčíky, eurohujerské figury a další kolaboranty, je to opravdu k nepochopení. 108. hlasuje jednotně pro cokoliv, co není v zájmu občanů této země. Od nich není jediný hlas, co by vybočil z řady, a přidává se k ním v případech větších než malých i ten spolek, co kecá o tom, že ano, bude líp. Ve výsledku nám vládne premiér se svojí vládou národní zkázy, která rozeštvává národ, podporuje válku, která není naše ničí průmysl i zemědělství, dokonce i rodiny. Ostatně jednodušší je říci ničí všechno, na co si člověk vzpomene a navíc odevzdává vládu nad naší zemí do Eurosajuzu. No a teď to dorazí, Bern posled a státní vyznamenání. Ve srovnání s tímhle i rošťourané lejno voní lépe než Chanel 5. Ale aby bylo jasno, konečně nastává čas, kdy bude možné postavit v Liberci, pardon, Weichenbergu pomník Konrádu Henleinovi, tomu velikánovi sudeckých Němců. Nakonec dnes má výročí narození a za čtyři dny úmrtí, tak proč ne? Teď už jen zbývá změnit pohled na atentát zorganizovaný Benešovými přisluhovači na vraždu a bude možné navrhnout Reinharda Heidricha na vyznamenání In Memoriam. Byl to přece vzdělaný, umělecky založený sportovec, prorektor nebo protektor, ale vždyť to fuk. Ať tak či onak, dnes už se ví, že to byl ochránce českého národa a navíc houpal na kolenou i některé naše čelní představitele. A aby to všechno dostal ten správný punc, tak se klidně může stát, že tahle vláda a její přepisovači dějin udělají v dohledné době objev, že lidice si zapálili místní sami a hrdiní gestapáci, esesáci a já nevím kdo ještě tam přijeli hasit, jenže dojeli už pozdě a tak alespoň pětně srovnali plán. Takže se přímo nabízí tu medaili, to vyznamenání našemu největšímu příteli Bertíkovi předat tam, nejlépe před sousoším lidických dětí. Ještě se vrátím k tomu dnešnímu výročí masakru v Úsobské ulici v Perze na Pangráci, po němž byla ulice přejmenována na ulici Obětí 6. května, o kterém se mluvil v úvodu dnešního monitoru a také v úvodu tohoto fejetonu. Bůh ví, zda někdo z těch odporných německých vrahů už dneska nemá někde pomník, když vidím, co se u nás a v celé Evropě v poslední době děje, ani bych se tomu nedivil. Tak to uzavřu tím, co je odvozeno z dějin. Němci nikdy nebyli, nejsou a ani nebudou našimi přáteli. Oni totiž ani jimi být nechtějí. A to je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání zítra, ovšem dáli bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Naschledanou.